jako za mě jeden z nejlepších filmů, co jsem tady viděl. A myslím, že se v tom každý najde. Já si to musím zpracovat, to nemůžete nevím takhle z hurta. Jsem moc šťastná, že se něco takového natočilo. Si nepamatuju takhle jako inteligentní český film, co jsem viděl jako za poslední dobu. Vlastně mě to fakt jako vzalo. Že jsem se to vztahoval na sebe některé ty otázky, takže kolikrát jsem byl tak jako na kraji, na krajíčku, že jsem měl. To bylo fakt strašně dojemný. Souhlas.